Hezký den, milí diváci. Vítejte u předpovědi na příští rok. A začínám dobrou zprávou. Předpověď na příští rok je dost pozitivní. No každopádně příští rok bude mnohem lepší, než tento byl. Vítám Roberta Policara. Ahoj, Roberte. Ahoj. Buď u nás vítán. Těšila jsem se na tebe, protože ty jsi nesmírně šikovný astrolog. A mimo astrologii teda vykládáš i majský kalendář, dá se tak říct? To je jako toltécké orákulum. Toltécké orákulum, ano. Je závislé právě na tom majském kalendáři. Takže je to propojené něco jako tarot a klasický kalendář. Mm-hmm. Rozumím. Ale my začneme astrologií, viď? Tak pověz, jestli bude příští rok líp. My to víme, že bude líp, ale jak bude líp? No tak vlastně už začátkem roku se myslím i slunovratem vlastně na konci tohohle roku. Takže vlastně ten slunovrat bude podle mě výjimečný. Bude konjunkce Jupitera Saturna ve Vodnáři, slunce vstoupí do Kozoroha a tímhletím časem právě to světlo začne nabírat na síle. A řekl bych, že tyhle ty silné svátky, které jako slunovrat, rovnodennost nebo Samhain, Beltane, tak teď jsou mnohem silnější, protože ten duch jakoby prostoupil tou hmotou. Jo, takže vlastně je to velký tlak, bylo to cítit vlastně celý rok. Hodně lidí se dostalo pod silný jakoby tlaky zvnějšku i zvnitřku. A proto ta příroda je teď silnější. A myslím si, že to nejhorší je za náma, protože vlastně ta konjunkce, která vládla minulý rok, Saturn, Jupiter, Pluto v Kozorohu, což je výjimečná konstelace, která byla tady naposled někdy před 735 lety, právě ve znamení Kozoroha, tak poleví, protože vlastně ten Jupiter, Saturn vlastně vystoupí z Kozoroha, ten tlak kolektivní ustoupí a začne to lidstvo víc žít svobodu. Jo, bude chtít dorovnat vlastně ten deficit, který tento rok vlastně byl na opačnou stranu, že vlastně ty tlaky z vlády a vůbec vlastně zákazy, různý zákony, tak to na nás všechno tlačilo. A teď právě budeme mít větší chuť se setkávat, slavit, oslavovat, ale zároveň tvořit ten nový svět. Určitě to nebude jakoby takhle, jakože hned, jako všechno lepší, ale citlivější lidi můžou právě cítit už jako silný vibrace kolem Vánoc a vlastně kolem toho nového roku. Takové odlehčení, větší chuť spolupracovat vlastně s lidma, kteří mají podobnou vibraci, a myslím si, že to právě bude o tom hledat lidi, kteří mají podobnou vibraci, podobné názory. S nimi se budeme spojovat a vytvářet ten svět. Velkou roli tady budou hrát ročníky, které se narodili v 90. letech. Jo, 85 až 98. Tak tahle ta generace si myslím, že je klíčová právě pro tu kolektivní transformaci, protože vlastně v 90. letech byla jako výjimečná konstelace, která jednou za 181 let, je to konjunkce mezi Uranem a Neptunem. A Uran, jak víme, tak vládne vodnáři, Neptun rybám, což vlastně je jakoby věda a duchovno dohromady. A ty děti, vlastně, které se narodili, nebo ty lidi, kteří se narodili v těch 90. ročnících, mají sobě, nosí vibraci jako touhy zlepšit tento svět. Jo? Jako vnímají více ten kolektivní aspekt toho bytí. Takže nejenže jsou to velký individualisti, ale zároveň i jako schopní spolupráce. Takže to, že jim je teď 30 let, jo, a zároveň vlastně ty planety ukazují na to, že vlastně ten archetyp vodnáře poroste a bude zesílený, tak to všechno tak nějak koresponduje k tomu, že vlastně ty hezké věci teprve nastanou a že tohle to byl jenom určitý takový jako symbol konce toho starého systému. A teď je na nás, aby jsme ho vytvářeli. Samozřejmě nesmíme zahálet, protože kdyby jsme nic nedělali, tak se nic nestane a to starý zůstane. Ale už teď cítím i ve svém okolí, že lidi mají to nadšení jakoby něco tvořit společně a vznikají různé komunity. Řekl bych, že pozitivní stránkou je, že opravdu teď ten svět je hodně rozmanitý a vlastně ta svoboda toho tvoření je vlastně bezmezí. A to samozřejmě má i svý proti jako svoje slabiny,
Nicméně řekl bych, že nejzajímavější doba vlastně nás čeká od tohohle roku po dalších 20 let, kdy vlastně právě ta síla toho vodnáře vlastně tady už sice dávno je, ale vlastně teď bude gradovat, protože ty planety vlastně do toho vodnáře vstupují a za 3 roky tam vstoupí i generační planeta Pluto. Takže vlastně to je další silná vlna, která vlastně podpoří jak vědu, tak duchovno, tak vlastně tu lidskost, svobodu, bratrství, všechny tyhle ty hesla, který mi třeba byla známá francouzská revoluce, tak teď vlastně se ta vibrace opakuje a zároveň posouvá na nějakou novou úroveň, takže nemusíme se bát nějakých vlastně násilných jakoby vlastně zvěrstev, co jsme byli zvyklí v minulosti. Teď je to vlastně na určitý jako jemnější frekvenci, protože vlastně všechno se odehrává spirálovitě. Takže i když se teď některé témata a strachy opakovaly, jo, že třeba právě ty roušky a vlastně jako zákazy mohly evokovat i třeba v nějaké období třeba z druhé nebo z první světové války nebo z těch starých režimů, tak si myslím, že to byla jenom taková rozlučka. Jo, jako sice pro některé lidi hodně tvrdá, ale řekl bych, že to je rozlučka s tím starým, a aby se vlastně lidi připomněli, jak je důležitá svoboda, jak je důležitý se rozhodovat sami za sebe a zároveň spolupracovat. A proto vlastně přišla ta vlna. A teď vlastně od toho roku 2021, už vlastně od začátku, si myslím, tohohle roku, můžeme zaznamenat právě větší touhu vlastně v tom světě něco, nějak se v něm angažovat, najít ty správní lidi a vytvářet vlastně ten nový svět společně. Ještě bych chtěl říct, že vlastně já nedělám jenom astrologii, ale vlastně věnuju se i majskému kalendáři a tarotu. A třeba nemohlo mi minulý rok uniknout, že velkou sílu, velký takový silný obraz, který podle mě je krásným symbolem toho, jaký rok ten teď byl, je karta Soud v Riderově tarotu. Tam je Archanděl Gabriel, který trůbí na trubku. Lidi stávají z hrobů, některý do nich skočili, ale je to vlastně astrologicky energie Pluta. Jo. Pluto bylo silný, protože bylo v kozorohu podporovaný Saturnem a Jupiterem, takže vlastně ta vlna byla tak silná, že vlastně zasáhla celý svět. A ty dvacítky jsou dokonce dvě, že? Dvakrát, přesně, dvojnásobný 20, 20. soud. Přesně tak, dvojnásobný soud. A takže si myslím, že jak uvnitř, tak vně, jako obrovská změna. Řekl bych, že ta nemoc vlastně je opravdu jako z hůry, jo, a má několik rovin, takže vlastně nedá se moc posuzovat, kdo za to může, protože je to více úrovňová záležitost. A teď, když si vezmeme kartu 21, tak je to karta svět. Jo, a ta je krásná. Jo, tam je hermafrodit uprostřed. V každém rohu je jedno z fixních znamení. Jo, lev, orel, koštír, vodnář, bík. A to jsou takový pilíře moudrosti. A svět, to jsme my. Jo, takže vlastně karta vlastně svět je spojená se Saturnem a Saturn je už vlastně ve vodnáři, takže to je právě to kolektivní my. A navíc vlastně znamená ukončení problémů. Ukončení a zvládnutí, úspěšné zvládnutí velkého cyklu. Přesně. Takže vlastně tenhle ten rok to vlastně všichni zvládnem. Jo, jako je to tak nastavený, takže myslím si, že lidi, kteří se snaží vlastně udržet nějaký starý systém, jo, tak by měli dostat rozum, protože vlastně, když se podívají dovnitř a kolem, tak myslím si, že ta jejich taktika nebude správná. Jo? Že teď právě je to o tom, aby se to starý začalo přizpůsobovat tomu novému, a to nový musí respektovat to starý. Takže začíná ta reorganizace té společnosti. A samozřejmě v některých zemích, já jsem teda jako velký optimista, co se týká České republiky. Jo? Tady vlastně opravdu jsem rád, že jsem se sem narodil, protože mám pocit, že opravdu Česká republika je kolébkou poznání duchovna a vůbec těch dobrých jako energií a vlivů, protože vlastně tady to nebylo tak tvrdý. Jo? Jako je vidět, že český národ je spíš jako pro svobodu.
Jo, jako přestože tady vlastně byly ty zákazy a zákony nedávaly úplně smysl, tak když to srovnáte třeba jako s jinýma zeměma někde v Jižní Americe nebo v jiných zemích, kde jsou vojáci, vrtulníky a prostě jako těžký násilí, tak tam je vidět, že ten Saturn je silný. Jo, tam to bude problém. Tam možná, jo, protože každá ta země má trošku jinýho ducha, jinou určitě historii a jinou karmu. Karmu. Takže vlastně někde můžeme v tom světě zaznamenat prostě jakoby víc revolucí, víc válek, víc jako různých jako větší restrikce. I těch restrikcí. To bude snaha zastavit ty lidi zase. Takže neříkám, že to bude jako úplně hladký, ale tady, jo, vlastně v této České republice si myslím, jako, že tady máme prostě velkou výhodu a máme tady jakoby velmi inteligentní lidi a hlavně vlastně já už třeba znám tolik jako zajímavých lidí právě kolem toho ročníku 90, jo, že vůbec jako nepochybuju o tom, že vlastně ten svět vlastně teďkon tímhletím rokem se bude každým rokem zlepšovat. Ty jsi řekla jednu nesmírně zajímavou věc, že letos stoupil ten duch do hmoty nebo se propojil s tou hmotou. Ono podstatně tak došlo, že vlastně věk vodnáře žijeme už několik desítek let, ale v podstatě teprve teď se to začne naplňovat nebo realizovat, viď? No, teď bych řekl, že dochází k té kulminaci. Ano. A že vlastně následujících 20 let bude opravdu vlastně alá vodnář. Nicméně samozřejmě každý znamení má svoje Ura. Má svoje stinné stránky. Jo, i ten kozoroh vlastně ten minulý rok měl hodně i dobrých stránek. Jo, lidi si mohli, znám hodně spoustu lidí, kteří se dostali víc k sobě a zjistili, ano, co je pro ně důležitý a začali třeba žít disciplinovaně, jo, začali se víc věnovat svému zdraví. Jo, takže ten kozoroh jako není špatný. Jo, je jenom jako hůř snesitelný jakoby pro ten kolektiv. Jo, ten vodnář je už zábavnější, tam vlastně jako dochází právě k těm různým setkáním, protože člověk je tvorb společenský a ta touha se setkávat samozřejmě ta bude sílit. A proč je ten kozoroh hůř snesitelný? Pro svoji tíhu a pomalost? Přesně, protože vlastně máme, vlastně ten svět je bohatý, je plný archetypů a kozoroh nás má učit vlastně jako samostatnosti, disciplíně, jo, takovým těm nepopulárním věcem, ale který zase jsou jistým způsobem klíčový k tomu, aby člověk byl vlastně někde nezávislý, jo, jako by na tom okolí. Jo, takže nás to mělo posílit. Jo, a myslím si, že spoustu asketů a jogínů tak v tomto znamení se narodili. Jo, takže není náhoda, jo, ten kozoroh je i velmi duchovní znamení, nicméně vládne právě i zákonům, politice a vlastně těmhletěm neúplně populárním pro lidi záležitostem. Jo, takže určitě můžeme očekávat úlevu kvůli tomu, že ten kozoroh oslabí. Jo. Sice do roku 2023 je Pluto stále v kozorohu, takže pořád bude mít vlastně kolektivně velký vliv a velkou sílu, takže můžeme očekávat právě ty různé průtahy, jo, že člověk třeba bude chtít něco s kamarádama nebo s lidma hezkýho udělat a bude muset narazí na zákony, na systém a bude se to protahovat, jo, ale lidi to budou průběžně měnit, protože myslím si, že i tenhle ten minulý rok ukázal na to, jaká je krize vlastně v tom, čemu máme věřit. Že vlastně nikdo neví, jakoby, co je pravda, protože média vlastně nevypadají úplně seriózně. Jo, a vlastně často tam jsme svědky něčeho, co nedává úplně smysl. Když se podíváme na nějaké internetové zprávy a konspirační teorie, tak je to podobný. To je pravda. Takže si myslím, že vlastně i jedna z lekcí toho roku 2020 bylo vrátit se ke svému tělu a důvěřovat svým instinktům, aby člověk se dokázal napojit na svůj zdroj, aby nevěřil něčemu, co je zvenku. Protože vlastně v tom hrozí to největší nebezpečí, že jakmile člověk odevzdává víru někam jinam a nepracuje vlastně se sebou, tak ztrácí sám sebe. Jo? A vlastně vždycky, když je doba krize, tak samozřejmě ty různé jako víry a vůbec názory jako vystupují, protože člověk se chytá nějakého stébla, protože cítí velkou nejistotu.
ale když se člověk otočí dovnitř, tak může lépe vnímat svoje tělo a chápat jeho moudrost, a to si myslím, že bylo i cílem toho roku 2020. A teďko vlastně začíná ten věk vodnáře naplno. Já si teda osobně myslím, protože každý astrolog má trošku jiný pohled a vlastně respektuju všechny pohledy. Já bych řekl, že astrologové jsou takoví básníci, který používají vlastně symboly k tomu, aby nahlíželi na to, na co nahlížejí. A pro mě věk vodnáře začal v 60. letech, jo, vlastně, kdy byla květinová revoluce a vlastně Beatles a vlastně hodně výzkum vědomí, věda šla dopředu. Tam bych řekl, že tam byl ten silný proud, vlastně tam to začalo. A teď to bude gradovat vlastně dalších 20 let právě díky tomu, že vlastně Jupiter celý rok bude ve vodnáři. Takže co můžeme udělat tento rok, je opravdu podpořit to přátelství, protože vodnář vládne přátelství, svobodě, vědě. Jo, takže můžeme studovat, jo, pokud vlastně jsme ztratili nějakou práci, protože jsme dělali třeba někde v práci, která teď už jako k ní se nemůžeme vrátit, třeba číšníci, servírky nebo kuchaři, když tady to měli těžký, jo, tak třeba je dobrý se hodně učit novým věcem. A podle májů vlastně převážně bude tento rok vládnout sever, což je hodně duchovní energie, takže vlastně můžeme očekávat spíš potíže na té materiální rovině. To si myslím, že je největší úskalí, kdy lidi budou zmatený v tom, jak přistupovat k financím, protože vlastně tato rána, která podle mě zasáhla celý svět, tak já sice nejsem ekonom, ale vlastně díky astrologii můžu nahlížet tak nějak jakoby na tyhle ty věci z nějaký vejšky. A tak Uran je v Bíku. Uran získá větší sílu, protože vlastně Saturn a Jupiter vstoupí do vodnáře a Uran vládne vodnáři. Jo, jenom abych to trošku vysvětlil, jak to funguje. A ten Uran je v Bíku a Bík vládne hmotě. Takže vlastně teď budou velký výkyvy, co se týká různých měn. Jo, takže třeba, tam asi nebude cítit moc dobře ten Uran v tom Bíku, viď? Právě, že spíš lidi nebudou cítit dobře. Přesně tak. A teď vlastně, jak jsou třeba ty bitcoiny a různý tyhle ty měny, tak ty půjdou podle mě nahoru, ale bude to hodně skákat. Jo? Takže doporučuji vyhnout se extrémům, protože vlastně tento rok je i Lilith vlastně v konjunkci s Uranem v Bíku. A Lilith v Bíku má vlastně dva stíny. Jeden je přehnaný šetření a druhý je přehnaný riskování a utrácení. Jo? A teď je dobrý se tomu vyhnout, protože teď díky té krizi určitě nastane nějaká možnost, jak rychle vydělat peníze, ale bude tam spousta úskalí. Takže je dobrý jako nebýt ustrašený, ani nebýt příliš impulzivní jakoby v těch výdajích. Jo? Takže chce to zdravou míru, ale velkou flexibilitu, protože Uran vlastně způsobuje takový jakoby náhlý zvraty. Jo? Takže vlastně podle mě trhy budou hodně jako nevyspytatelný. Jo, a to je důležitá informace. Jo, to bych řekl, že bude největší výzvou vlastně tenhle ten rok. A vlastně co je vlastně jako dobrý, je právě to, že lidi získají větší sílu vlastně jakoby z toho éteru, protože vodnář vládne vzduchu. S vodnářem jsou často spojeny i mimozemské civilizace, takže v podstatě se dá očekávat, že jestli jako jestli někdo vlastně pracuje jako takhle s jinýma realitama, tak vlastně 20 následujících let v tomhle to může být silná expanze a můžeme očekávat jakoby větší kontakt jakoby s nějakýma jako jinýma silama, než jsme zvyklí. Protože archetypálně, jestli rak vládne minulosti, tak vodnář vládne budoucnosti, takže teď nám jdou síly z budoucnosti. Proto se hodně otevře věda, umělá inteligence, všechny tyhle ty věci, které můžou být zneužitelné samozřejmě, tak ty budou na koni a záleží na nás, jak to vlastně jako zpracujeme. Jo? Takže říkám, každý archetyp má svoje stinné stránky a u vodnáře to právě je určitá jako neuzemněnost, právě schopnost žít spíš virtuálně. Jo? A tyhle ty rizika samozřejmě s nimi budeme se muset nějak jako vyrovnat a udržet tu rovnováhu živlovou, jo? Protože to si myslím,
je důležitý vlastně v životě udržovat živlovou rovnováhu, aby země, voda, vzduch a oheň byly v rovnováze. Jo, to, určitě. Jo, takže teď bude silný vzduch, bude to odlehčený určitý vlastně od té doby, co teď ten minulý rok byl silně pod archetypem Kozoroha. Teď se to bude uvolňovat a myslím, že od slunovratu hodně lidí už pocítí jako velkou úlevu. A samozřejmě všechno prochází ve vlnách, takže jako i když to stoupá nahoru, tak to bude tak nějak takhle nahoru dolů, ale bude to nahoru. Jo, takže... To je ta nejdůležitější zpráva roku. jo, určitě se na to moc těším a už já jako cítím právě úlevu uvnitř. Jo, myslím si, že právě i dobrý znamení bylo, že právě v Americe vyhrál jakoby volby Biden. Hlavně mi tam... A proč to vnímáš jako dobrý znamení? Kvůli tomu, že vyhrála jako demokracie, že vlastně ten symbol. Jo, ono sice samozřejmě nevíme, jak je to všechno skorumpované. A díval jsi se na jeho horoskop? Díval jsem se hlavně na tu viceprezidentku. Ta Kamala. Kamala, to se mi líbí. Kamala na půl Indka a Jamajčanka, myslím, že je. A to, ta se myslím, že může být i jakoby prezidentkou stěžení, do budoucna. Viď? A tam mi přijde, jo, já ji mám jako Palas Athénu, jo, že to je vlastně jako archetypálně silná žena, která může jakoby vníst jakoby větší spravedlnost vlastně do toho světa a řekl bych, že bude výkonnější než ten prezident, jako jo, protože je v dobrém věku a myslím si, že má, já jsem koukal jen trošku na to, jakou má historii, co udělala a vlastně hodně mě, jako krásně mě překvapila, jo, že vlastně si myslím, že to je, že ona je ta klíčová, jako vlastně postava vlastně jakoby v té Americe, když samozřejmě ona je jenom jeden člověk, je tam celý ten systém nějakým způsobem se bude restrukturalizovat, takže, ale ona je to, že je na tom dobrém místě, takhle ještě jakoby míšenka, jo, což si myslím, že ukazuje na to, že opravdu ten svět jakoby se dostal o nějakou úroveň dál, jo, tak symbolicky si myslím, že to má velkou sílu. Myslím si, že kdyby vyhrál vlastně Trump, tak vlastně určitý jako ideologický principy půjdou hodně dolů. Ekologie, no, on ji vůbec neuznává, ekologii. Jo, podporuje frakování a podobné věci. Určitě. A myslím si, že právě v době vodnáře je hodně důležitá víra. Je to, o tom, trošku jsem to naznačil už teď, že hodně lidí neví, čemu má věřit, protože já se třeba pamatuju ze svých let, jo, když jsem třeba byl astrolog, když jsem se setkal s mojí první ženou, tak nás spojovalo jenom to, že jsme věřili v něco jiného. Jo, protože v okolí nikdo takovej moc nebyl a vlastně hnedka nás to propojilo a měli jsme pocit, že vlastně máme silné spojení a bylo to tak. A teďkon vlastně v této době, když člověk řekne, čím se zabývá, tak řekne třeba astrologii. Dostáváš zakázky, viď? A netka je tam rozdělený. A jakou astrologii? A teď čemu vlastně věříš? A teďkon je to rozvětvený. A vlastně každý obor je teď tak rozvětvený, že i když člověk vlastně dělá třeba IT, tak vlastně hodně lidem asi nerozumí, protože dělá úplně jinou oblast. Takže vlastně ten svět je přesycený jako velkou různorodostí a lidi si přestávají občas rozumět. Jo? Třeba i lidi, co třeba hrajou hry, jo, tak vlastně se rozdělí na několik skupin. Někdo hraje RPGčka, někdo hraje bojovky. Prostě je spousta různých skupin vedle sebe. A chci říct, že i mezi astrologií už si přestáváte rozumět? Já si myslím, že opravdu, vlastně, jak je ten svět rozmanitý, tak vlastně těch přístupů je teď tolik, že vlastně se vlastně tříbí ty, jo, že to není jednotný, jo, že vlastně třeba ten obor bude mít dalších třeba 5 různých proudů, které budou zastávat určitý pohled. A teďkon je to o tom, aby se lidi naučili respektovat jinakost, aby se naučili vlastně, aby to nebrali jako ohrožení, ale jako to, že to je rozmanitý, že vlastně to, že člověk se něčemu věnuje a dělá to úplně jiným způsobem, tak by se měl člověk inspirovat, jo, a měl by
nacházet ty průniky, ale neměl by se cítit ohrožen, jo? Protože spousta lidí se bojí spolupracovat kvůli pocitu ohrožení, že se v tom ztratí. Jo? A vlastně teď ten vodnář po nás chce, aby jsme si udrželi vlastně individualitu a zároveň byli schopni sdílet vlastně to, co umíme ve skupině. Jo? Protože opak vodnáře je lev, jo? A lev je známý tím, že je hodně jako dominantní, potřebuje vlastně ten obdiv, jo, ale on je ten, kdo vede. Jo, a vodnář je vlastně s tím lvem úzce spojený. Vodnář je svým způsobem taky egocentrický, protože aby člověk mohl změnit svět, tak se musí někam zavřít a něčemu se dlouho věnovat, aby z něčím mohl vyjít. Takže vlastně vždycky ty polaritní znamení v sobě jako mají k sobě blízko v podstatě, akorát projevují určitý věci opačně. Jo, takže vlastně každý lev je trošku vodnář a každý vodnář je trošku lev, jo, jako dalo by se říct. A teď, vlastně, jak jdeme do toho vodnáře, tak se máme učit právě jako si i ze sebe udělat srandu, jo, nebrat se tolik vážně, zároveň si uchovat tu svou individualitu a vyjádřit svou originalitu. Jo, takže čím divnější a originálnější teď lidi budou, jo, tím to bude víc in. Jo, a jo, takže nás čeká docela zajímavá doba, jo, a vlastně kdo bude mít tu odvahu prostě vystoupit s něčím novým, jo, tak bude jako na koni, jo, protože lidi, kteří se budou bát a budou v tom starém systému, jo, budou se upozadňovat, nebudou si věřit, budou zastávat tradiční hodnoty příliš, jo, protože určitě samozřejmě i to má svoje místo, protože tradice by se měla udržet, takže jsou tady určitý lidé, kteří prostě mají chránit tradice. Ale teď vlastně ta budoucnost je hodně o inovaci. Jo, hodně o tom, aby se aktualizovalo to staré poznání. A některý lidé určitě mají za úkol vlastně tu tradici chránit. Jo, takže vlastně jako určitě se nezlobit na lidi, kteří se do tohohle zapojovat nebudou chtít. Spíš jde o to, aby nebojovali. Aby vlastně všichni, vlastně ta rozmanitost aby byla vedle sebe, aby jsme se snažili vlastně všichni vnímat jako lidi, jako bytosti, které jsou tady nejen tento život, ale mnoho životů a aby jsme respektovali tu jinakost, vlastně, kterou každý z nás nosí. A to si myslím, že je zvládnutelný a hodně lidí vlastně v mém okolí teď opravdu se snaží právě jako budovat něco v komunitách, ve skupinách a tenhle ten trend prostě není zastavení, jo, podle mě. To jsi řekl velmi hezky, že někteří vlastně se budou snažit tu tradici chránit a někteří zase budou se snažit ji inovovat. Tak třeba rodiny, kdy vlastně je nějaký tradiční pohled na rodinu, že teda máma, táta, děti, čili muž, žena a teď vlastně ten věk vodnáře přináší nové varianty. A někdo s tím tak nějak se dokáže smířit a někdo zase s tím má obrovské problémy. Určitě, no. Kolikrát si říkám, jak to bude vypadat v další budoucnosti za desítky let, jestli ta tradice se udrží a jestli to je chtěno, aby se udržela, anebo jestli to bude hodně, hodně variabilní. Jak to vidíš ty? Já si myslím, že pro všechno je tady místo, že jak máme 12 hlavních archetypů, tak vlastně ta tradice, ať je spojovaná s rakem nebo s kozorohem, tak má svoje místo a budou se rodit lidé, kteří budou chtít udržovat a napříč té inovaci. A podle mě ty lidi budou i vzácný, jo, vlastně, že to bude chtěný, jo, protože tady fakt hrozí, že zase ten vodnář na sebe vezme tolik síly, že se vykořeníme. Jo, takže je potřeba vlastně ty tradice udržovat, ale snažit se jakoby nevymezovat příliš. Jo? Je potřeba udržet, ale vidět, prostě je udržet. Jako jediný cíl je podle mě ty tradice udržet. Jo? Vlastně v té čistotě. Vydat ty kořeny, aby se nevyrvaly úplně. Nebýt vlastně jako špatný z toho, že se tady vytváří jakoby nové věci. Jo? A to bude těžký, protože vlastně to bude narážet. Zvlášť na ten rok, jo? Rok a půl, vlastně bude dominantní kvadratura mezi Saturnem a Uranem. Saturn vládne tomu starému, Uran tomu novému, takže začíná ta restrukturalizace. Jo, takže vlastně všechno se bude zevnitř měnit a Uran to bude chtít zrychlovat, Saturn to bude zpomalovat.
bude se vytvářet velký tlak v lidech, takže u některých lidí to může jakoby vyprovokovat hněv, frustraci, netrpělivost, vztek. Jo? Takže tohle to se může dít, jo? Ale když člověk bude vědět, že už to není zastavení, že to nový se vlévá do toho světa a bude ten Saturn uctí tím, že nebude spěchat příliš, jo, tak vlastně člověk si může užít ten pomalej proces té změny. Jo, člověk to nesmí urychlovat. Jo. Lidi jsou netrpeliví, takže lidi, kteří třeba mají v sobě hodně ohně, jo, tak můžou i tak vlastně cítit prostě určitý druh napětí. Jo, ale doporučuji právě jako trpělivost a udržet právě tu touhu po té inovaci. Tohle, když se bude držet, tak všechno bude v pořádku, udrží se vlastně i to tradiční, protože máme tady starý lidi, máme tady jo, lidi, kteří třeba vycházeli z jiných generací a špatně snášejí třeba IT nebo špatně reagují na technologie, jo, protože na to nejsou zvyklí a vlastně se všem musíme počítat. A určitě, jak se vrátím k té odpovědi, myslím, že tradice by měla být uchována, ale teď to bude mít náročný, protože vzniká inovace, velká transformace. Jdou k nám síly z budoucnosti, o kterých nemáme moc tušení, jo? Protože často vlastně se lidi snaží předpokládat budoucnost na základě historie. Jo, protože se vypozorovalo, že se věci opakují v cyklech. Takže když se člověk učí historii, tak má pocit, že se něco bude opakovat. Takže proto hodně lidí, vlastně historiků, dělá prognózy, co se asi stane, protože se učí z toho, co bylo. Jenže je tady síla, která ještě tady vůbec nikdy nebyla. A to je stejně silná, jak ta minulost. A to je ten vodnář. Takže teď nám jdou vibrace, který vůbec neznáme, a tudíž jakoby nelze předpokládat budoucnost jenom na základě toho, co známe z minulosti. Přesně. Jo, a to je to, co je dobrý si jako uvědomit. A mít odvahu prostě i opustit určitý vlastně zvyky a zlozvyky, na který jsme zvyklí a který nám třeba dávali pocit bezpečí. Jo, je dobrý to nedělat jakoby rychle a nějak jako neuvědomněle, protože člověk by se mohl úplně z toho buď jako znejistit, nebo zbláznit, nebo byl by ve velkém chaosu, ale vědět, že by člověk měl postupně opouštět tu svoji minulost a překračovat ji a víc se otvírat vlastně vlivům z budoucnosti. Takže být víc otevřený těm proudům, který teprve přicházejí. Ono je zajímavé, že i spousta věcí z historie se už neopakuje a lidem to nevychází, určité prognózy, co se kdy dříve, jak se to chovalo a že se to bude tak chovat. Třeba na počasí to můžeme krásně vidět. Dříve se říkalo, když má cibule hodně šlupek, že teda bude velmi dlouhá a studená zima a ono třeba, já nevím, před 2 lety měla hodně šlupek a ono se vůbec nic nedělo. A tak to je úplně ze vším. Já si myslím, že i spousta lidí, kteří právě se drží v té tradici, jsou čím dál víc z toho vykořeněný. Jakože nejistý, že vlastně se to nechová standardně. Ta doba nebo ty energie, které tady mezi námi jsou, nejsou standardní. Všechno je nestandardně. A bude víc, no. Bude víc a je dobrý víc. Se na to připravit, viď? Určitě, no. Už třeba jenom s tím koronavirem. Já si myslím, že pro lidi je důležitý, aby si právě teďko našli skupinu lidí, se kterými si rozumí a cítí se přijatí. Jo? Protože jak je těch skupin hodně, tak hodně lidí právě se bude hledat. A když budou ve společnosti lidi, která jakoby nerezonuje s jejich vibrací, tak se budou cítit špatně. Jo? Takže je potřeba hledat ty kruhy. Ty kruhy se spojují. Já mám rád ten symbol květa života. Jo? Že vlastně to jsou tam různě propojené kruhy a to bych řekl, že se teď děje. Jo? Že je dobrý právě najít svůj kruh, jo, svoji jako vibraci, vibrační rodinu a pak se propojovat skrze tyhle ty kruhy s jinýma kruhama. Jo, a takhle vlastně se jako rozvíjet. Bych jenom chtěla dodat, že vlastně motto od příštího roku a dalších let bude, že jedinou jistotu, kterou máme, je proměna. Neustálá změna. Že to je jediné, co je jistý, co určitě se děje a zase přijde. Jo, to určitě. Teď jsme v dobách změn, takže to určitě... Jo.
teď tu jistotu opravdu nacházet jen v přítomnosti. Ano, v přítomnosti. A v lidech, s kterými se rozumíme. To si myslím, že je klíč. Jo, vlastně jako nebýt na to sám. Mm-hmm. Jo, Kozoroh byl samorost, teď jsme vodnáři. To je svým pravda. Způsobem, takže teď je dobrý se setkávat vlastně se spřízněnýma lidma, skupinama a obohacovat se třeba jinýma. Mm-hmm. Já to třeba vidím hodně i třeba v té ezoterice a vlastně ve vědě, že třeba jako dřív ten vědecký proud byl hodně zkostnatilej. Jo? Že vlastně se muselo dodržet strašně moc věcí, aby to prošlo nějakým systémem, aby to bylo opravdu jako vědecký. Jo? Zase ta ezoterika byla svým způsobem možná trošku naivnější, jo? V některých ohledech a chyběly jí tam právě určitá ta vědeckost a teď právě v těch nových ročnících vidím, že se to propůje, jo, že třeba kvantové léčení a teď vlastně různý ty jako psychologické poznatky a vědecké poznatky jdou ruku v ruce s různýma jakoby tradičníma meditacema, které vycházejí ze starých kultur. Jo, a teď se to všechno jakoby spojuje dohromady. Wim Hof třeba, jo, vlastně třeba taky hodně oblíbený byl teď tento rok, protože se zaměřil na posilování imunity na místo jako zvyšování strachu. A taky se dal práci, aby potvrdil vlastně vědcům, že to, co dělá, je smysluplný. A zároveň je to vlastně jogová technika, to, co dělá. Jo? Jakože to dělali dřív už ve starých časech jogíni nebo ty tibetští lamové, to, co třeba dělá on. Ale měl to nutkání vlastně to prosadit do toho systému, vlastně dát to do té vědy, protože věda je teď to náboženství, kterému všichni věříme, jo, vlastně jakoby kolektivně, takže je potřeba, aby se to všechno spojovalo. Jo. A je dobrý, že jsou tady už takový jako příznivý vlivy, jako třeba biohacking jako vzniká, jo, což je vlastně proud, kde se vlastně spojuje věda právě s těma starýma technikama, které vycházejí z různých meditací jako a z ajurvédy, třeba z čínské medicíny a tak. Jo, a teď vlastně už to sílí. Jo, takže dalo by se říct, že ta věda začíná být čím dál tím duchovnější a duchovno začíná být serióznější. Jo, a vlastně ten proud půjde víc a víc k sobě. Jo, a to si myslím, že je renesance, jo, toho obou dvou systému, jo, že se to spojuje. Vlastně. To je ten Neptun-Uran, proto já tak jako velký důraz kladu na ročníky 90, protože i mi nemohlo mi uniknout, že právě ta konjunkce, která vládla v tom Kozorohu, tak bylo přímo na jejich na pozici té konjunkce, s kterou se oni narodili. Takže vlastně oni byli pod největším duchovním tlakem. Takže vlastně během tohohle roku, si myslím, že ročníky 90, prožívali obrovský jakoby transformační jako duchovní jako nějaký vzestup. A teď se to bude tak nějakým způsobem usazovat a oni to budou vnášet do té země, jo? Protože ta konjunkce jejich je vlastně v Kozorohu, takže oni mají tendenci vlastně ty duchovní ideály přenést do toho systému. A teď jim je 30, takže vlastně příštích 20 let si myslím, že nás čekají velmi zajímavé jako a hezké věci v mnoha oblastech poznávání. Takže tak. No. Tak to se máme na co těšit. Já myslím, že jo. Prosím tě ještě k příštímu roku. Našel jsi tam nějaké body, místa, kdy jsi si říkal, v tomto období je lepší být opatrnější, dejme tomu třeba, já nevím, březen, kde je nějaká náročná konstelace. A v tomto období zase můžeme se víc jako uvolnit a třeba i zariskovat. Já si myslím, že květen, jak bude květnu, vlastně, když budeme v Bíku, v čase Bíka, tam se můžou vlastně projevit různý ty ekonomické zvraty a změny. Jo, takže je dobrý se připravit na to. Vlastně jako celý rok já bych jako spíš vnímal tělem jakoby ty změny, protože já vlastně tu astrologii zase jako odsaď pocaď. Jo. Jakože vlastně koukám na nějaký roční vlivy, ale raději dám na svůj vnitřní pocit. Jo. Takže
Takže místo takových jako cyklů, i když jsou tam samozřejmě, tak radši poslouchám tělo. Jo, a každý člověk to má trošku jinak, protože má jinak nastavený to vědomí. Jo, na základě toho, kde se narodil, tak má jiný ascendent. Takže u každého člověka individuálně je v podstatě ten rok má trošku jakoby, jako jiný příběh. Jo, takže kolektivně bych řekl, že květen, tam je dobrý se zaměřit na ty finance. Samozřejmě může být náročnější, protože tam vlastně bude to slunce vlastně nějakým způsobem bude podporovat, dá sílu tomu Uranu, který bude vpadat hoře na Saturn. Takže vlastně tam může být nějaká jako vlna, která může způsobit u lidí třeba nějaký jakoby existenční strachy. Jo? Řekl bych, že největší výzvou jakoby pro rok 2021 je právě ta hmota, ten materiální život. Jo? Vlastně to, jako ta jistota, vlastně, jako jestli budu mít dostatek peněz, jestli nebankrotuju, co udělám s penězma. A určitá nejistota tohohle druhu, protože ten Uran tam dává tu nejistotu, dává tam vlastně jako rychlé změny, takže člověk vlastně bude kolikrát rozhozený, protože chvilku mu ty bitcoiny třeba budou vydělávat, pak najednou úplně to skočí na druhou stranu, to stejný se zlatem třeba, jo, bude to hodně takový skákavý. Takže je dobrý vlastně to sledovat, ale úplně se v tom nestratit, protože to pozitivní je vlastně v tom setkávání, v tom poznávání a vytváření toho nového světa skrze ty skupiny a skrze třeba nový učení. Je dobrý se právě tento rok třeba začít zajímat o nový způsob třeba zaměstnání, jo, pokud to starý už skončilo, tak třeba se naučit něco inovativního, něco nového. Dá se vzdělávat. Vzdělávat se. Ten duch je určitě teď ten rok jako bude silnější než ta hmota. Ta hmota teď dostala ťavku. To dostala. Ale myslím si, že jak se i říká, že nejšťastnější lidi nejsou ty, kteří jsou bohatý, ale ty, kteří mají nejvíc přátel. Vlastně, jo, ale nejvíc jako dobrých vztahů. A proto ten rok je jako výborný, jo, protože karta svět, jo, my jsme svět, jo. Saturn a Jupiter je vodnáři, Saturn vlastně vládne té kartě svět, takže je to to dokončení, takže tenhle ten rok to dokončíme a vlastně to nejhorší za náma, protože to byl rok 2020, jo, a teďkon záleží jenom na nás, jak dobrý to budeme mít, ale bude se to utvářet. A ta astrologie je jako velmi zajímavá, ona funguje prostě na mnoha úrovních, je to jako archetypální síla. Takže jako vůbec nepochybuji o tom, že se to bude manifestovat jakoby v tom životě. Jo, takže to není... Jo, evidentně astrologie funguje, protože rok 2020 s tou konjunkcí v Kozorohu jakoby nebylo lepšího důkazu toho, že astrologie má velkou sílu. A pokud má takovouhle sílu, tak samozřejmě můžeme očekávat lepší časy. No. Mimochodem, co se týče astrologie, někdy v létě jsem četla nesmírně zajímavou předpověď jedné velmi známé astroložky, které to opravdu docela dobře vychází, a ona jediná předpověděla, že Trump neuspěje ve volbách. A nikdo jí nechtěl věřit a tak nějaký lidi zatracovali, protože prostě bylo to nastavené jinak ve společnosti. A potvrdila si, její výpočty se potvrdily. Nicméně, já se nesmírně těším, že od příštího roku se začneme odlehčovat od toho konzumu. Mám pocit chvilkama, že už toho konzumu je na nás moc. Že lidi nějak to svý vědomí začali upínat. Hlavně teda na konzum. A tím trpí samozřejmě celá planeta. A vlastně i náš duch a naše duše. A tak kdyby nepřišla ta energie, která se tady bude otevírat příští rok, tak spousta lidí, kteří tady nejsou kvůli konzumu a nepodporují to ve velkým, tak by tady asi hodně strádali. Protože prostě, když
Stačí, když si pustíš média a polovina programu z toho je to o vaření, o jídle, o nákupech, o prodeji. Takže ještě, že ten vodnář se konečně zase začne realizovat a konečně projevovat. Protože tuch je stále ještě víc než mota a bude. Teď a o duši nemluví. Teď to bude jako příštích 40 let vlastně. Se jako to zvedat zase do toho. Furt se to bude zvedat. Ježiš, já už se tak těším. Já bych asi tady začala hodně strádat. Když vnímám to myšlení populace, který vlastně prostě tak nějak uhnulo naspátek do té hmoty. Hurá. To je opravdu krásná zpráva. A já myslím, že diváci vydají za pravdu. Už jenom to, že kolik půdy se zabralo, jenom proto, aby se tam postavili sklady, aby se tam postavili supermarkety, aby se tam postavili benzínové pumpy, že už je to trošku moc všeho, toho konzumu. Určitě. To myslím si, že právě ten minulý rok dal jednoznačně. Hodně zaciklili v té hmotě jako akorát společnost. Já se jenom obávám, že lidi mají hrozně krátkou paměť. Jo, že vlastně, když se jako uleví, tak vlastně lidi pak vždycky jako rychle zapomenou. Oni jsou hodně přizpůsobiví. To je pravda. Vlastně, takže jako si přeju, ať vlastně na tenhle ten rok nezapomenou. Jo, protože vlastně, aby to mělo potom ten kýžený efekt. Protože teď se to uvolní a stejně jako v politice, že jo, tak jako tam se vždycky něco objeví. Člověk je z toho nějak zrzený a za pár let je vlastně v pohodě, protože to tak chodí, jo. Tak vlastně opravdu, aby se lidi jako víc zapojili vlastně do toho tvoření vlastně té skutečnosti, že teď vlastně ty lidi můžou mít mnohem větší sílu než kdy dřív. A jako to vidím na sobě, já jsem vždycky jako se spíš zaměřoval na jednotlivce, jo, že prostě jeden horoskop pro toho člověka. Já jsem věřil tomu, že člověk může ovlivnit jenom sebe, jo? Jenom někoho jiného kromě sebe. Tam vlastně toho se řídím furt, ale teď, jak ten vodnář vlastně nabývá na síle, tak jsem zjistil, jak je důležitá zároveň vlastně ta schopnost spolupracovat, protože lidi jsou hodně rozmanití a můžeme si jako vzájemně hodně pomoct. Určitě. A můžeme vzájemně jako zrychlit ten proces toho růstu a vlastně zlepšovat ten svět. A teď si myslím, že ten čas jako nastal a že jsme na to připravení. Že vlastně třeba dřív by třeba nějaká jakoby výměna služeb nefungovala tak dobře jako teď. Že teď ty lidi jsou toho schopní, že vlastně jako se nebojí, že někdo ošidí nebo tak, že ta generace se mění. Jo? Že vlastně já dám a dávám to ne proto, abych očekával, že se mi to hnedka vrátí, ale protože vím, že pomůžu. Jo? A vlastně tohle to si myslím, že jakoby začíná být víc a víc v těch mladých lidech a jako nějak to cítím, jo, že se to děje. A tohle to je podle mě klíč, že když se ty lidi spojí, tak v podstatě ten systém nemůže mít sílu, protože vlastně on bude jako, vlastně ty lidi ho obtečou. Jo, lidi tu ekonomiku nebo ty zákony nebo vůbec jako vlastně si najdou jiný způsoby, jak žít třeba fakt jako ekologicky, spokojeně a jako s pocitem nějaký vnitřní hojnosti. A bude se to podle mě odvíjet velmi jako netradičníma zajímavýma cestama. Sám jsem hodně zvědavý, protože to, že jsem astrolog, ještě neznamená, že to vidím. Jo, já si můžu předpovědět, že ta změna bude. Jo, a pak na to koukám a jsem toho součástí a jako baví mě to sledovat. Mm-hmm. A ten astrologie úžasný, že dokáže předpovědět, co předpovědět nelze. Jo, takže vlastně teď máme předpovězeno, že to bude lepší, jo, že nás čeká vlastně velká spolupráce, ten svět se bude jako sjednocovat, což si myslím, že byla i jako reakce na to omezení. Jo, vlastně všechno má svůj nějaký protiklad, který se pak doplňuje nádech, výdech, takže teď omezení, teď bude víc svoboda. Jo, a tenhle ten vliv té svobody je na 20 let, jo, že ten kozoroh vlastně končí. Jo, a docela dobrý, aby se to uvědomili lidi, kteří momentálně jsou v nějakých důležitých pozicích, jo, protože jakmile budou lpět na tom starým, tak se jim to bude hroutit. Jo, takže je dobrý, aby hroutí. No, takže je dobrý, aby se naučili přizpůsobit vlastně těm lidem, protože jakmile to neudělají, tak ten tlak bude tak silný, že prostě jako vyplaví. Přesně tak. No.
A myslím si, že je to i naučí nelpět tolik na té hmotě. Na to, že vlastně všechno se dělá pro peníze. Myslím, že ten vodnář, ten zkaz toho vodnáře, toho věku vodnáře je, my tady nejsme jenom proto, aby jsme jenom hrabali tu hmotu a seděli na ní a jenom pracovali s tou hmotou. Ten duch musí být v té hmotě a my ho máme žít v té hmotě. Čili spousta lidem, kteří dělali všechno jenom pro peníze, pro zisk, tak já si myslím, že to taky přestane fungovat. No. Čili když to nebudou dělat tím vodnářským způsobem, že rádi taky přispějou něčím do společnosti, nebo že tam v tom je i ta vyšší myšlenka, nejenom teda naplnit si peněženku a účet. Mm-hmm. Myslím, že i to přestane fungovat. Ty staré struktury, které vlastně jenom jsou o tom má dát je dál. Viď? Jo, určitě. Hmm. Myslím si, že heslo tohohle roku je My jsme svět. To je krásný. No, my jsme svět. Ano. A vlastně ta karta, ten hermafrodit. Nastoupení husí kůži. To je hezký. Ten hermafrodit uprostřed a to vlastně ty znamení lev, vlastně vodnář, štír a bík, tak to jsou vlastně čtyři živly. Jo? A uprostřed je ta dokonalost, to je vlastně ten duch. Jo? Takže vlastně je potřeba vlastně teď ten svět dát dohromady na všech čtyřech úrovních. Jo? Na té zemský, vzdušný, ohnivý, tak vodní. Jo? Voda je spiritualita, to je kontakt se zdrojem. Oheň je naše sebralizace. Vzduch je komunita, nebo lidi, s kterými se setkáváme. A co tam ještě bylo? Země, ten bík, tak to je právě ten pocit bezpečí, že vlastně jsme chráněni tou matkou zemí a že ta matka země ví, co dělá. A já nepochybuji o tom, že matka země moc dobře ví, co dělá a že my jsme jako opravdu děti, který víme hodně málo o tom, jakoby, co ta příroda všechno ví. Takže vůbec já mám v sobě obrovský klid, jo, jakoby, co se týká jako budoucnosti. Jo, protože nejhorší, co se může stát, je, že se sami zničíme, ale neublížíme zemi, protože země je daleko nad náma. Jo, jako ten vesmír jako je daleko inteligentnější. A myslím si, že nás jako má dobře, jakoby ne pod kontrolou, ale že nás dobře harmonizuje a dobře nás vychovává. Jo, jako by bytosti tady ano. Na zemi. Takže... I když si myslíme, že my vychováváme ji, viď? Jo. Že ji ovládáme a že ji řídíme. To je ta iluze, no. Jako, ano, že si velká. Dáváme velkou moc, která nám nenáleží. A vlastně na základě tyhletý domněnky vlastně způsobujeme utrpení jak sobě, tak vlastně i těm bratrům, sestrám, zvířátkům a stromům a tak. Takže vlastně, ale je to hrozná iluze, no, jako by v tomhle tom si myslím, no, že člověk přecenil svoje poznání, jako by víme toho hodně málo a myslím si, že tenhle ten rok byl i jako docela výukovej. To jo. No, že vlastně člověk, když přijde o všechny vnější věci, a nebo o tu představu, jak to fungovalo, tak najednou nic neví. Jo, a vlastně člověk se vrací k tomu, že opravdu jako ten život je velký tajemství a jako můžeme ho odhalovat mnoha nástroji, ale v podstatě jako opravdu nic jako nevíme. Roberte, já bych ti chtěla moc poděkovat za tvůj nesmírně hluboký a moudrý výklad. A ještě na závěr bych se chtěla zeptat, ty jsi nám přines ukázat další tvůj nástroj k výkladu, protože k tobě chodí lidi nejenom na astrologii, ale i na výklad karet, jestli to takhle můžu nazvat. Jak funguje tohle orákulum? Tohle je hezký orákulum od Viktora Sancheze a je vlastně jako v souladu s Tolkienem, jako s majským kalendářem, s kterým pracuju. Takže na mých výkladech je součástí i vlastně výklad karet, který jsou vždycky na měsíc. Mm-hmm. Jo, takže já nevykládám díl než na měsíc, protože během měsíce člověk může udělat na sobě kus práce a pak se ta vibrace zase změní. Takže já mám třeba takový rituál osobní, že jak jsem se narodil 13. ledna, tak já vždycky k 13. měsíci si vytáhnu karty na měsíc a vlastně přemýšlím nad svým životem a koukám na radu toho orákula, co mi dává vlastně v určitých oblastech života. Tam jsou vlastně čtyři základní oblasti. Jo, to můžeme to udělat na závěr jako pro lidi, kteří budou chtít
se na ten měsíc, třeba teď, no, jako třeba na leden, jo, na leden, tak já vytáhnu karty, jak třeba rozvíjet sám sebe v souladu vlastně s tím lednem roce 2001. Jo, takže to je záměr. Jo, tady máme úroveň těla a hmoty. A vlastně ten Culkin má 20 znamení, 13 božstev, 13 nebes, 9 podsvětí. Je to takový systém, který mě baví a propojuje ho vlastně s astrologií klasickou. Mm-hmm. A vlastně ta kombinace mi jako vyhovuje. Mm-hmm. A protože každý systém je omezený sám sebou, takže proto pracuji s vícero systémama, protože se zájemně narušují a obohacují. Mm-hmm. A vlastně získávám tak vícero inspirace vlastně. A krásně se to propojuje, takže ten majský kalendář je takový jako jednodušší než ta klasická astrologie. Ta klasická astrologie je hodně složitá, je tam spousta aspektů, spousta domů, spousta planet, těch kombinací tam nesčetně, takže člověk se tomu lehce ztratí. Jo, ale majský znamení máte jedno, jo, pak máte samozřejmě ten kříž, takže máte 4 znamení na západě, na severu, na jihu, na východě. Mm-hmm. A pak máte, dá se to rozvíjet dál, ale není to tak složitý jako klasická astrologie. Takže třeba i význam majského denního znamení je obohacující, takže doporučuji zjistit, když tak. No a vyšly dobrý karty zrovna. Na leden příštího roku? Na leden, no. To z rádi si poslechneme. Jo, jinak vlastně celý leden je i pod jakoby velkýma silnýma energiema orla a králíka. Jo, podle májů jsou vlastně v lednu dvě období. Převažují orel a králík. Podle mytologie majský tyhle dva v jedné báji stvořili svět. Jo, to nebudu úplně rozebírat, ale zrovna tyhle dvě znamení budeme mít v lednu. A což je silná konstelace. Je to konstelace. A ten orel vlastně ze začátku právě ledna bude hodně činej, takže je dobrý si ten svůj život nahlédnout jako z orlí perspektivy a uvědomit si svou minulost, přítomnost a budoucnost. Jo, a uvědomit si vizi, jo, kam, s jakýma lidma a co já vlastně tomu světu chci přinést. A pak od poloviny ledna začne období králíka, který přeje novým projektům. Takže jestli v období orla najdeme vizi, tak v období králíka můžeme už jako rovnou do akce. No, to je úžasné. A je to vhodná doba pro vytváření nových věcí. Je to i znamení rozkoše, radosti a dobré společnosti, takže doporučuji se obklopit přáteli, s kterými se člověk dokáže zasmát a s kterými právě může něco nového vytvářet pro tento svět. Karty na leden jsou takové, že uprostřed hrací desky je praotec oheň, takže přichází silná tvůrčí energie, inspirace. Praotec oheň patřil vlastně k nejposvátnějším silám, vlastně co se týká majské kultury, takže doporučuji takové cvičeníčko pro lidi, kteří samozřejmě budou chtít na základě tohohle výkladu víc pracovat sami se sebou. Tak se doporučuje cvičení, kdy se zapálí svíčka nebo založí oheň a představíte si, že na druhé straně sedí dědeček, indián, který mlčí a naslouchá. A vy, jako kdybyste byli ve spovědnici a mluvíte o svém životě nahlas. Jo? A vlastně tohleto můžete procvičovat. Zpočátku můžete mít trošku divný pocit z toho, že na to nejste zvyklí a že je to trošku jako divný, ale po chvilce se uvolníte a najednou pocítíte příval inspirace. Jo, tohleto cvičení je dobrý dělat vždycky, když se budete cítit třeba zoufalý nebo nějakým způsobem budete mít nějaké pochybnosti o něčem a nemusíte chodit nikam do kostela, stačí vlastně u ohýnku.
Co se týká ducha, je tady bylina, takže v lednu je dobrý si uvědomit, jakým způsobem můžeme my přispět světu pomocí nebo léčením. Jo, bylina je znamení léčitelů, takže si máme uvědomit, jaký způsob léčení je nám vlastní. Jo, někdo léčí rukama, někdo slovem, někdo tichem. Co se týká hmotné úrovně, tak je tady opice. A ta doporučuje, aby jsme se obklopili odborníky, zvlášť co se týká financí, nebo i třeba cvičení na posílení třeba imunity, tak vyzkoušet nějaké nové instruktory, anebo se zeptat lidí, kteří rozumí akcím nebo trhům a nechat si od nich poradit. Co se týká energie v práci, mysli, tak je tady drak, to je silná tvůrčí energie. Je to potřeba vlastně si právě uvědomit a připomenout, kam směřujeme, jestli nás ta práce, kterou děláme, baví, a pokud nás nebaví, tak si máme uvědomit, co nás baví, co bychom doopravdy chtěli, a připomněli si to, a pak nám bude dávat větší smysl to, kde jsme. Jo, ale je potřeba ten záměr položit. A ve vztazích je štěrka, to je tvý znamení. No, to mám moc ráda. A Ještěrka říká, že je dobrý právě posílit vztahy, které jsou dobrý, prohloubit ty, na kterých nám záleží a který vnímáme jako kvalitní, a ještě je víc prohloubit. Tak to dává důraz na to, že méně vztahů, ale na dobrých základech je lepší než 1000 známých, ale povrchních. Jo, takže nabádá ke spolupráci, ale pro spolupráci hlubší, jo, což vlastně souvisí s tím rokem 2021. Takže takhle v krátkosti, kdyby se někdo chtěl inspirovat. Tak to jsou samý pozitivní karty k lednu. Jo. Bál jsem se, že tam bude nějaká náročná. Mm-hmm. Evidentně leden vypadá, že bude hodně léčivý a bude plný inspirace. A výborně. To. Takže jenom si uvědomit cíle. Tak a věřím tomu, že v podobných energiích bude celý rok. Celý příští rok. Tak, taky doufám. Roberte, my ti moc děkujeme. A velmi se budu těšit na další spolupráci, na tvé další výklady. Moc děkujeme. Děkuju.